Ty přání těch fyzioterapeutů jsem naagregoval a vyrobil jsem vlastně na tu diplomovou práci rehabilitační exoskelet, který pohyboval vlastně těmi prsty a zápěstím. A kdy vás napadlo, že by z toho měla vzniknout firma? Nad tím jsem začal uvažovat až ke konci té diplomové práce, když jsem viděl ten výsledek a čeho jsem byl schopný. Přišlo vám to škoda jen tak? Tak. Vlastně byl jsem schopný v řádu 10 000 korun vyrobit funkční exoskelet, který nefungoval úplně jako stoprocentně, ale dokázal hýbat těmi prsty a tím zápěstím. Tak jsem si řekl, že jestli jsem tohle schopný udělat s 10 000 korunama, tak co budu schopný udělat, když to rozjedem opravdu ve velkém. Ostravská začínající firma Theosan Technologies má se svým rehabilitačním exoskeletem globální ambice výrazně zefektivnit dosavadní léčbu pacientů a také práci fyzioterapeutů. I proto je dnešním hostem exportního zrcadla pan Radim Strejček, zakladatel firmy. Dobrý den, pane Strejčku. Jak je to s těmi ambicemi? Jak chcete dosáhnout globálního zefektivnění práce fyzioterapeutů a léčby pacientů? No, jakoby ten hlavní problém, co se týče té práce těch fyzioterapeutů, tak je v tom, že je obrovské množství pacientů a málo fyzioterapeutů. Mm-hmm. A my se snažíme docílit toho, abychom ulehčili tu práci toho fyzioterapeuta. A on mohl mnohem více se věnovat třeba té kvalifikovanější práci, přímo té nějaké speciální operaci, kde je ten fyzioterapeut opravdu potřeba. A to, co vlastně nemusí, takové ty banální operace, jako je rozhýbávání nějak těch prstů nebo procvičování jednoduché motoriky jemné, tak tohle může ten exoskelet, případně ten pacient zvládat i sám. A chcem tomu najít nějaké ty prostředky, abychom tohodle mohli dosáhnout. Jestli správně chápu, tak prostředkem k tomu by měl být ten váš rehabilitační exoskelet, na kterém právě pracujete, je to tak? Můžete přiblížit, v čem je jeho, nebo měl by být jeho přínos? Největším přínosem toho exoskeletu by mělo být to, že opravdu bude jednoduchý, intuitivní a spoustu těch věcí zvládne sám místo toho fyzioterapeuta. A v tomhle vidíme naši obrovskou přidanou hodnotu, protože spousta těch produktů na tom trhu je obrovských, složitých, ten pacient si to nemůže vzít třeba domů, takže i na tu mobilitu kladem obrovský důraz a tím ulehčíme spoustu té práce těm fyzioterapeutům. Přibližte prosím, jak ten exoskelet vlastně pracuje. To znamená, že člověk si ho nasadí a on mu pomáhá rozhýbávat horní končetiny. Jo. A vlastně ten náš nejstěženější produkt bude rehabilitační exoskelet horních končetin, kdy je to určené pro pacienty trpící spasticitou, což můžete to vidět třeba na pacientech, že ten příznak je takový, že ta ruka je zkroucená. A je docela složité, jakoby ten pacient si to nedokáže sám narovnat, ty prsty, ten loket. A ten exoskelet by měl plnit tu funkci, že vy si to oblečete a ten exoskelet už sám vlastně rozcvičuje jednotlivé ty klouby, ty končetiny. Kladem obrovský důraz na to, aby to bylo opravdu lehké, mobilní. To znamená, že ten pacient si to může, když je třeba ubytovaný v tom středisku, tak si to může si to odnést třeba na ten pokoj a tam se může probíhat ta rehabilitace, aniž by ten fyzioterapeut byl přítomen. Mm-hmm. Že mu to nastaví jenom tu terapii a vlastně pacient cvičí sám a ten fyzioterapeut tím pádem zvládne obsloužit třeba dvojnásobný počet těch pacientů. A tohle je vlastně to gro, čeho se snažíme dosáhnout. Jak vás to napadlo? Když to vezmu, tak úplně prvotní myšlenka něčemu takovému se věnovat bylo, když jsem byl ještě jako hodně malé dítě a můj praděda vlastně přišel o nohy a měl takové staré dřevěné protézy, které strašně vrzaly. My jako děti jsme se tomu bohužel smáli, což sice není moc vtipné, ale nám dětem to ještě úplně nedocházelo. A říkal jsem si, že by bylo super, kdybych já přišel o nohu, nebo tomu dědovi třeba, tak
kdybych dokázal udělat nějakou prostě super protézu, která by mu fakt pomohla v tom, aby chodil pohodlně, aby to nedělalo žádný zvuk a to. A postupem času to tak nějak vyplynulo, vždycky mě to zaujímalo, tady ty exoskelety postupně, jak to různě, pak přišel internet a vidíte různé obrázky, pak přišel film Iron Man, kde je samozřejmě parádní exoskelet a chtěl jsem si ho vlastně vytvořit, něco takového. A došel jsem k tomu, že nejsem schopen v rámci nějakých dostupných technologií si něco podobného vyrobit, až jsem narazil na 3D tisk, kde ta dostupnost té technologie je řádově tisíců korun, nebo řádu tisíců korun, a můžete si vlastně vymodelovat a vytisknout vlastně cokoliv potřebujete, takže na tohle je to úplně parádně určené. A došel jsem vlastně, když jsem dělal diplomovou práci, tak bylo na mě, abych si vybral to téma. A říkal jsem si, že když si vyberu právě tady ten exoskelet, který mě celý život vlastně fascinoval, tak mě to pořádně donutí na tom opravdu makat a opravdu něčeho nějak v tom pokročit. Mm-hmm. Tak vlastně jsem začal vybírat to téma, nějak jsme to konzultovali a došli jsme k tomu, že vlastně v tom lékařství je to největší potenciál, takže vlastně jsme začali dělat ten rehabilitační exoskelet horních končetin a fungovalo to tak, že jsem projel spoustu jakoby center a tam jsme konzultovali s těmi fyzioterapeuty, seznamoval jsem se s tou problematikou a vlastně veškeré ty přání těch fyzioterapeutů jsem naagregoval a vyrobil jsem vlastně na tu diplomovou práci rehabilitační exoskelet, který pohyboval vlastně těmi prsty a zápěstím. A kdy vás napadlo, že by z toho měla vzniknout firma? Nad tím jsem začal uvažovat až ke konci té diplomové práce, když jsem viděl ten výsledek a čeho jsem byl schopný. Přišlo vám to škoda jen tak? Tak. Vlastně byl jsem schopný v řádu 10 000 korun vyrobit funkční exoskelet, který nefungoval úplně jako stoprocentně, ale dokázal hýbat těmi prsty a tím zápěstím. Mm-hmm. Tak jsem si řekl, že jestli jsem tohle schopný udělat s 10 000 korunama, tak co budu schopný udělat, když to rozjedem opravdu ve velkém. A z toho, co říkáte, že jste to dělal na základě, nebo vycházel jste z rozhovorů s fyzioterapeuty a tak dále, znamená to, že na trhu nic takového neexistuje? Existuje, je spousta pomůcek nebo zdravotnických prostředků, které vám pomáhají rozcvičovat ty končetiny, ale jak jsem říkal už dřív, tak všechny tady tyhle zařízení jsou obrovské, stojí řádově miliony korun a z těch reakcí těch fyzioterapeutů šlo jasně cítit, že z těch zařízení prostě nejsou úplně nadšení, že jako jo, něco to plní, ale není to to, co by přesně chtěli. Takže vám se to povedlo zjednodušit výrazně a zlevnit, když to stručně shrnu, je to tak? My jsme volili cestu vlastně po tom, co jsme začali dělat ten exoskelet, tak původní jakoby ten produkt jsme se drželi opravdu toho aktivního zařízení, které bude cvičit s tou rukou. Došli jsme k tomu, že nejsme ale schopni jakoby něco takového uvést na trh, ne z toho důvodu vývoje, jako spíš, co se týče těch finančních prostředků, toho certifikování zdravotnického prostředku, tam to stojí řádově miliony korun a tím, že jsme nikdy neměli zkušenost se zdravotnictvím, tak jsme došli k tomu, že nejlepší cesta bude zjednodušit to na vlastně pasivní polahovatelnou ortézu, když to tak řeknu, a kde se naučíme vlastně tu certifikaci, dostaneme vlastně jednoduchý minimální produkt a můžeme to uvést na trh, projdeme si celým tím kolečkem, jak to všechno funguje, navažeme kontakty s těmi fyzioterapeuty a tohle jakoby jsme dokázali udělat za relativně nízké peníze oproti konkurenci s tím, že to plní přesně to, co nám řekli ti fyzioterapeuté, včetně toho, co nám řekli ti pacienti, se kterými jsme to konzultovali, takže je to vlastně zase, má to obrovskou přidanou hodnotu oproti té konkurenci, že je to jednoduché na ovládání, ten pacient to zvládne jednou rukou
přestože má třeba jednu ruku špatnou, tak jednou rukou si ten exoskelet dokáže obléct, utáhnout na končetinu a polohovat prostě do pozice, kde prostě potřebuje, s tím, že pak může třeba psát nebo procvičovat právě tu jemnou motoriku. A to je to, na čem teď pracujete? Jo, to je to, co teď se snažíme uvést na trh. A chápu teda správně, že to je jakási zjednodušená verze a někdy v budoucnu se chcete pustit do té složitější? My vlastně někdy v řádu měsíců, zhruba do léta, máme v plánu uvést tento produkt na trh a hned vlastně potom vyvíjet vlastně zbytek končetiny, která bude fungovat na stejném principu, kdy vy si to můžete tu ruku napolohovat do pozice, kterou potřebujete a procvičovat vlastně ten kloub, kterému se chcete věnovat. To znamená, zafixuju si rameno, zafixuju si loket a můžu se věnovat zápěsti. A zbytek končetiny mi nikam neutíká, prostě to funguje tak, jak má. A vždycky si zafixuju to, co potřebuju a můžu si s tím nějak pracovat. Jste říkal, že byste chtěli v létě ten produkt uvést na trh. Určitě na to máte zpětnou vazbu, nějakou první ohlasy, jak to ten trh vnímá? Vnímá to až překvapivě pozitivně. Snažíme se být pořád jakoby střízliví a nemít ty růžové brýle na očích, že nám každý řekne, jak je z toho nadšený nebo takhle. Ale opravdu ty reakce máme snad jenom pozitivní a dokonce i už máme nějaké předobjednávky. Vy máte ty globální ambice, jak jsme říkali na začátku. Jaký je tedy váš další plán i ohledně nějaké expanze do zahraničí? Tak my vlastně, co se týče toho, určitě ze začátku budeme začínat na tuzemském trhu, kdy potřebujeme zase ten kontakt s těma fyzioterapeutama, ale v momentě, kdy samozřejmě, kdy jakoby zvládneme uspokojit tu poptávku prostě výrobně a kapacitně budeme zvládat, tak určitě bychom chtěli ideálně nejpozději začátkem příštího roku se pustit do toho, abychom oslovili ty zahraniční trhy. Pro začátek samozřejmě Evropa, kdy i co se týče té certifikace, tak tam to spadá vlastně pod tu evropskou certifikaci, takže nemusíme ty legislativní prvky vlastně skoro vůbec řešit a ten vstup na ty zahraniční trhy je jednoduchý. A tam, z hlediska certifikace? Jo, z hlediska té legislativy, přesně tak. Takže určitě máme v plánu co nejdřív prostě vykročit do toho zahraničního trhu. A co se týká té obchodní části, už máte naplánované, jak na to půjdete, nebo tam, se to připravuje? Co se týče tuzemského trhu, tak tam bychom si to chtěli právě udržet sami. V tom, že chcem právě, nebo to nejcennější, co máme, tak je ten kontakt s těma zákazníkama, kdy dostáváme ty reakce. Co se týče zahraničí, tak tam pravděpodobně nebudeme schopni si to řešit sami, nebo trvalo by to řádově prostě v letech, kdybychom dokázali tam vybudovat tu infrastrukturu, abychom to tam mohli fakt jako dobře prodávat, takže budeme volit cestu distribuci a aby prostě tam ten distributor lokální, který zase zná ten trh, tak dokáže to tam prodávat. A vlastně tu Českou republiku bychom si chtěli nechat vlastně na pořád jako takovou, že to řeknu, laboratoř, kde my sbíráme ty data těch fyzioterapeutů a těch pacientů, ty reakce, co upravit a jak na tom dále pracovat. Takže jo, zahraničí bude určitě jakoby přes distributory. Exoskeleton ještě není ve výrobě, tak jak teď financujete firmu, která funguje už zhruba 2 roky? Jo, financujeme to z vlastních prostředků, s tím, že oba majitelé firmy zároveň ještě pracujeme, takže není to úplně jako na full time, nejsme schopni se do toho jako opřít úplně ze 100%, ale v současné době jsme dostali podporu podnikání od Moravskoslezského kraje, vlastně od MSIKu, což je Moravskoslezské inovační centrum, a tam dostaneme nějaké ty prostředky na to, abychom dokázali vlastně urychlit celý ten proces té certifikace, uvedení toho výrobku na trh, vybavení těch prostor prostě všeho a
Zároveň tam máme i obrovskou podporu v konzultačních činnostech. Jakoby je tam spousta odborníků, kteří nám radí, jak upravit třeba ten business model, jak si chránit třeba různé ty výrobky, jak si dát na tohle pozor. A v tomhle vidíme teď obrovskou jakoby injekci toho, že doteď to bylo fakt čistě z vlastních prostředků. Mm-hmm. A teď už by to mohlo jít. Fakt. To jsem se chtěl zeptat, jaký máte cíl, pokud jde o tu ziskovost, kdyby ten produkt měl začít vydělávat? No, co se týče zisku, tak ten zisk budeme držet ještě jako nějakou dobu prostě na nule, kdy my veškeré ty prostředky budeme prostě reinvestovat zpátky do firmy a bude to ještě v řádově let, kdy jakoby ziskovost tam nebude se o čem bavit, protože všechno, jakoby tohle je, ať už ty technologie, které budeme nakupovat nějaké třeba lepší mašiny nebo i vývoj těch nějakých motorů, všechno tohle, nakupování, prototypování, tohle všechno stojí nemalé peníze potom už u toho velkého výrobku, takže všechno tohle budeme vracet do firmy a abychom mohli ten růst právě jako trošku podpořit. A co se týče obratu, tak máme v plánu jakoby letos prodat řádově stovky jakoby těch výrobků, s tím, že to je takový dost hrubý odhad a vlastně se ukáže, až reálně fakt jakoby budeme prodávat. Ale je to vlastně teď ten náš prvotní produkt je jenom od toho, aby nám vydělal právě na ten vývoj těch dalších produktů, ale ten stěžejní produkt, kde už se budeme relativně moc bavit o nějakém zisku, tak bude ten aktivní exoskelet, který bude opravdu aktivně hýbat s tou končetinou. Takže tam už se budeme moct bavit v řádu jakoby obratu v milionech, nebo co máme nějaký ten předpoklad toho, jak by to mělo vypadat i z toho trhu, co jsme získali ty data. Vy vstupujete na zdravotnický trh, což je poměrně vysoce regulované prostředí. Už jste to naznačil, mluvil jste o těch certifikacích a tak dále. Jak obtížné to je uvést nějaký produkt na tomhletom trhu v téhle oblasti? No, pro nás, jako pro nováčky a vlastně neskušené, co se týče zdravotnické techniky, tak je to pro nás docela velká neznáma, kdy narážíte na ty legislativní procesy, na procesy kvality, řízení rizik a všechno tohle. A vlastně poslední dobou nedělám skoro nic jiného. Ten vývoj už máme jakoby dokončený a teď řešíme jenom vlastně tu legislativu, co je všechno potřeba v té technické dokumentaci a veškeré ty informace o těch produktech, co jsou potřeba. A vlastně nedělám nic jiného, než svůj volný čas věnuju tomu, že tu v těch normách, studuju ty nařízení, ty evropské směrnice a tohle je jako obrovská zátěž, nebo když to vezmu, můžu říct, že naštěstí jsme něco takového nevěděli na začátku a postupně to překonáváme a věřím tomu, že jakoby když to jednou překonáme, tak pak už to nebude problém, že se nám to jenom zdá, že to je tak složité, protože jsme se s tím v životě předtím nesetkali, ale jde to postupně, jakoby to plníme, máme i vlastně nějaké spolupracovníky, kteří nám pomáhají vlastně v tomhle odvětví, že to konzultujeme a tohle nám pomáhá strašně, že nás aspoň vedou, jakoby kudy se to dá, jakoby co máme dělat pro to a pak jsou ty směrnice, ve kterých je to všechno napsané, že? Takže je to jenom o tom, to pořádně pročíst, pořádně to udělat podle těch legislativních prvků. Ale je toho spousta. Takže jde to trošku pomalu, ale tohle se neurychlí. No. Já o vás vím, že máte trošku specifický vztah ke konkurenci. Vy ji považujete spíš za spolupráci nebo označujete za spolupráci. Můžete to vysvětlit? No, je to takové, když se jakoby podíváte na jakoby ten trh, tak samozřejmě nějaký konkurenční boj tam je potřeba. Zdravá konkurence je vždycky dobrý motor k tomu, abyste vedl ten vývoj prostě dopředu. Ale když se na to podíváte trošku z druhé strany, tak jakoby, co je
co je účelem toho, co vlastně my děláme. Je to o tom, že všechny ty zdravotnické firmy se snaží zlepšit to zdravotnictví, to zdraví toho člověka, pomoct mu k urychlení té léčby. A myslím si, že co se týče téhle problematiky, tak by tam měla fungovat spíš jakoby spolupráce a vzájemně si vypomáhat, kdy třeba dneska, kdy se mění ta legislativa, tak spousta firem i třeba končí a ten trh se hodně pročistí, malých výrobců prostě zanikne, což zase není úplně dobře pro ten trh, protože chybí tam tomu ta pestrost, prostě ti lidi už se tomu nechcou věnovat, protože ta legislativa začíná být náročnější a náročnější a zůstanou vlastně jenom ty velké silné firmy, které tohle zvládnou. Zkrátka ty firmy, jestli s tomu správně rozumím, podle vás by měly být spolupracovat, bavit se o těch věcech, jak je dál vyvíjet a tak dále. Jedna firma je perfektní prostě na tu mechaniku, třeba má prostě patentované různé klouby, nebo má prostě technologii těch materiálů vyvinutou prostě strašně dobře, ale pak je tady druhá firma, která má třeba ten software, to řízení těch kloubů, to, aby to opravdu jakoby dělalo s tím kloubem to, co má, aby to pomáhalo při té rehabilitaci, tak mi dává smysl, aby ty dvě firmy na tom jednom výrobku třeba spolupracovaly a v rámci nějakých licencí nebo prostě nějakého společného obchodního modelu, tak vyvinuli opravdu jakoby dokonalý výtvor, který pomůže prostě tomu člověku. A dává smysl, abychom jakoby si ty vědomosti prostě pomáhali jakoby sdílet, že? A jakoby tady tohle třeba jde krásně vidět vlastně v open sourceu, kdy veškerá ta data, které vy vyvinete, tak dáte volně na internet. A tohle jakoby donedávna tady neexistovalo, kdy každý si držel to svoje pod pokličkou a nikomu to neřekl. Ale třeba co se týče v rámci 3D tiskáren, tak vlastně vidíte, že veškeré ty data ti lidi sdílejí, když někdo na něco přijde, tak to dá na internet a vlastně za to nic nechce a jde mu jenom o to, že to pomáhá zlepšit tu komunitu, ten 3D tisk a posouvá to ty technologie dál. A v tomhle si myslím, že je obrovský smysl, co se týče i toho zdravotnictví, že dobře, když něco patentuju, tak asi bych měl mít nějaký nárok na to, že jsem věnoval ten výzkum téhle problematice, ale to se dá řešit prostě tou licenci a snažit se to jako nedržet si pod pokličkou, bude to jenom moje. Děkuji vám za rozhovor. Jo, děkuji. Inspirujte se dalšími osobnostmi z podnikatelského světa. Naše rozhovory s nimi najdete kromě YouTube kanálu businessinfo.cz také ve formě podcastu na platformách SoundCloud a Spotify.